pátek 25. prosince v hudebním klubu Coco Jumbo v Bučovicích pokřtila rocková kapela Denoy své nové CD s názvem Disco Violence. Křestu se zúčastnilo 5 kapel. Nejprve zahrála bučovická grunge metalová kapela Guilty Music. Jako další zahrálo new metalové elektronické seskupení z Bratislavy Break It Down. Třetí v pořadí se na scéně objevil hardcore crossoverový Forest Jump s bučovickým Pepou Michálkem. A v pořadí čtvrtá na pódiu vystoupila skupina Denoy. Ta zahrála všechny skladby z nového alba a v průběhu večera došlo i na křest, kdy kmotrem byl Pepa Michálek z Forest Jump. Dneska je to o vás, dneska je to o vás, o téhle desce. A já věřím, že i za 15 let se tady možná potkáme a budeme močit na nějakou jinou desku. Malo, pojď na to. My to spolu odpočítáme. Pojďte. 10, 9, 8, 7, 6. Přátelé, užijte si krásný večer a podporujte dobrou muziku. Ahoj! Denoy je dle svého vyjádření dance metalová kapela, která chce produkovat hudbu, která má na pódiu živé lidi, skutečné emoce a přitom moderní elektronický feeling. Hraje v seskupení Grichard kytara, doprovodný zpěv, Pindia zpěv, grovel, rap, scream, Blaho bicí a Kuča baskytara. Závěr večera patřil hardrockové bučovické kapele Hard to Believe.